Soul, big, big hand to Toya and our chief animation. Thank you. Co, kluci? Dobrý? Jo, já se těším. Na chátě neuletí klovo. Teď ještě nejedem taky. Když tak spadne do vody. No, my jedeme na jinou loďku. Tak ani drž se. Mami, a pořádně se umývá. Neviděla jsem. Tak se koukněte přímo pod sebe. Tady přímo jak jste, tak se koukněte pod sebe. Jako dolů? Ano, přímo pod lodi. Už teď bude obě.
Jak se těšíš, Aničko, po druhé? Moc se těším. Je to hrozně těžké. Okay. You forget that? Ciao. Nejlepší koblížky na světě. Koblížky? Boto. Aha. Můj kamarád. Pizza. Ovčí. Rybí. Mami, tady je konta větší než na kuličky. No. Kuřecí gyros. Nejlepší jídlo na světě, Luky. Chutnají ti kuličky? Ano, moc. A tobě, Jirko? Něco jak český koblížky, ale jsou fakt strašně dobrý. Bostek nezabil. Šéf. Ne, šéf, dobrý, takže dobrá cena. Dneska sleva. Jasně, dneska sleva. Všechno zadarmo. Ten je fakt dobrý. To se musíme naučit dělat. Rozložíme a složíme znova. Jestli se nám to povede, to bude challenge.
robím.